Ahojky lidi, já vás vítám u dalšího videa a dnešním videem bude pár faktů o mně. Těch pár faktů bude asi 11, jak jsem počítala dobře. A protože ty moje první videa asi nebyly úplně podle vašich představ, jak by asi první videa měly vypadat, ale mně to přišlo už takový dost divný prostě seznamující video nebo prostě takhle, což má asi každý youtuber. No tak jsem udělala trošku jináčí videa, ale teď bych vám ráda o sobě aspoň něco pověděla, abyste aspoň něco o mě věděli. Takže můžeme jít na to. Prvním faktem je, že se jmenuji Jarmila Kleinerová, ale ostatní prostě, kteří mě znají, i rodiče, prostě rodina mi říká i Jája. Ona je to taky kratší a už jsem se na to docela zvykla. A to Jarmila, no moc to nemám ráda, když mi s tím někdo oslovuje. Takže asi takhle, no. Druhým faktem je, že mi je 13 let a s tím už navazuje třetí fakt, že jsem se narodila 30.12.2002 v táborské nemocnici. Za čtvrté, bydlím v nejmenované vesnici, raději v nejmenované, protože bych nechtěla, abyste mě někdo přišel vykrást, ale snad ne. Za páté, mám 2 bráchy a 3 ségry. Všichni jsou už tak asi o 20 let starší, ale nejsou prostě, jak bych vám to řekla. Toť otázka. No, ono by to bylo na docela hodně dlouho, takže si to necháme na jiný video. A za 7. Běhám z sbor dobrovolných hasičů za obec Lapy, což běhám už asi 6. sezónu, to bude teď na jaře. Jo, asi jo. Asi, no. Pak mým nejoblíbenějším koníčkem, fakt nejoblíbenějším, je, že jezdím už asi skoro 4 roky na koni a o koně se zajímám už asi od malička, protože vždycky byl můj sen jezdit na koni a v 9 jsem si to konečně splnila a už konečně teda 4 roky jezdím. Možná tenhle rok by mohl přijít nějaký kůň, možná, ale byla bych docela ráda. No a pak další fakt, což je 8. fakt, tak to je, že miluju fialovou barvu, což jste si už mohli všimnout tady za mnou. A fakt jsem na fialovou barvu úplně ujetá. Pak za 9. je, že také jsem ujetá na sbírání takových těch postaviček koní od firmy Schleich. Nevím, jestli to znáte, ale možná jo, někteří jo. Pak, když tak jsou to umělé postavičky, jo, nemyslíte si, že to je nějaká taková postavička, ale fakt už jich mám hodně a měla bych s tím asi přestat. No, asi jo, radši. Jinak by se mi to taky mohlo vymknout z ruky. Poslední, což je předposlední fakt, to je, že chodím do jedné z táborských škol, ale nebudu vám také říkat do jaké, protože byste si mohli na to počkat. No možná si všichni domyslíte, proč vám to nebudu říkat. No a poslední fakt je... Poslední fakt? Jo, že miluju zimu. Fakt jí miluju. Já jsem úplně vždycky zblázněná, když konečně sněží. A venku je teď docela hodně sněhu, což napadlo přes noc a před včerejšek. Momentálně teda škoda, že nesněží, no. Mohlo by.
ale už asi nebude. Škoda. No, ale takže to je asi k faktům všechno, ale ještě bych vám ráda řekla jednu důležitou věc, a to, že na mém kanále se budou převážně objevovat vlogy a skeče. Vlog zrovna chystám 1 za 3 dny, což bude vlog z Afriky, protože se se školou chystáme do Afriky a už se tam moc těším, takže budou nějaké fotky a video. Tak se můžete těšit taky. Já doufám, že to video aspoň nějaký trochu bude, že nebudem pořád jen na sjezdovce. No a to je asi k dnešnímu videu všechno. Dejte like, odběr, komentář, pokud by vás ještě napadlo dalších nějaký otázky, tak je můžete napsat dolů do komentářů. Ráda vám na ně odpovím a u dalšího videa bye!